restauraci mexické je fronta na záchod. Snad se rychle pohne, než to pustím do kalhot. Fronta stojí na místě, no to je ke vzteku. Snad tu na chodbičce nenadělám paseku. Na hajzl teď musím rychle valit. Až budu srát, tak to bude pálit. V restauraci mexické došlo k nehodě. Zavčasu jsem bohužel neuset na záchodě. Na kuráž do sebe číšník tekilu lije. Ryza počne uklízet mé fekálie. Restauraci budou muset spálit. Já se budu radši někam vzdálit.